No, tady máme hovado řidiče, ty vole, tak mu dej, ty vole. Do prdele. Jen mu dej, ty vole. No, nevypnu to peníze, ty vole, ale šlo ti vejdu mé hodko. Píčo. Ty krám. Nic dostat, ty tak teďka budu natáčet, to nám to nemohlo. Pohoda. Ale vzal si těsně, ty vole. Ty vole, asi chci půjde. On asi ty vole benzín. A nebo to ne. No už mají nožoveno. Ty vole. Teď to nepůjde. Teď ne, no. Jenom teď si to první. Ty vole, to bylo dobré. I to druhé teda bylo dobré. Ty krám, že tady nechám gumy, ty vole. Nebudeme jezdit do té doby. A oni se až tak moc nepání, ne. No co to jde? Je to posilovač, teda to, no, nemáš tom cíl. Tak bacha na ty jámy, jo, ty vole. Bacha na mě, ty vole. Nebudej! Apaj! To pořádně nejde! Co hráš, to tebe zvodá! Už čas se chcíplo, ty vole. Ale pěkná, hodně pěkná jízda, ty vole. Pojď, ty vole. Jedno ty píčo, ty jak to mi poser.